Takže ahoj, zdraví vás Lukáš a vítám vás u dalšího videa na hru Westland Survival. Přátelé, já jsem v minulých videích docela dost často sliboval, že se podíváme do toho nejtěžšího tábora banditů, který se jmenuje Digger's Den. Jo, takže se tam dneska zajedeme podívat, projdeme si to tam, ukážeme si tam co a jak se tam má dělat, co tam budete potřebovat a tak dále. Tak počkej, tadyhle zvednu z postele. A jdeme se na to teda připravit. Jinak pokud si tam budete brát dynamit, tak si vemte 12 kusů, protože to je akorát, víc tam toho dynamitu jakoby není potřeba. Jo, takže si vezmeme dynamit nějaký. Já si vemu těch 12 kusů. To je max, jakoby víc tam toho dynamitu není potřeba. Pokud tam chcete projít teda jakoby úplně všechno. Jo, vezmeme si nějaký to léčivo pro médiu našeho. Ještě pro sebe si vezmu nějaký to léčivo. Takhle, to bude stačit asi, si myslím. A co tady? Tady asi všechno. Tak, nějaký ty kvéry si vezmeme, nějaký ty stříkačky. Ježišmarja, já mám rozbitý oba dva ty showfieldy. Ale tak, ne, tak to uděláme tady s tím, teda no, dobře. Tadyhle ty dvě pistolky, brokovnici a na ty bose bych doporučoval pušku. Jo, buď tadyhle toho Winchestera, abyste toho bose mohli jakoby zpomalit na tu dobu 1,5 sekundy. Jo, ale ten Winchester nebo ta puška na ty bose je docela důležitá tady v té hře. Protože vlastně můžete zpomalit jakoby toho bose, jak jsem říkal, no. Takže podle mě asi nejdůležitější. Já to mám taky rozbitý tohlesto, no, tak si vezmeme tadyhle pušku roz, no, asi. Já to potom budu muset nějak teda opravit. A jo, nějaký ty krumpáče, přátelé, si tam vemte. Když už si teda budete brát ty dynamity. Jo, tam je potřeba docela hodně krumpáčů, ale já si vezmu teda tady ten. A já nevím, kolik tady těch obyčejných, takhle 3, ale já si radši mám asi 4. To bude doufám stačit. Čekej, kolik to má odolnost? 2500, tohle to má 700. 21, 28. No, to bude asi stačit. Tak, potom si tam vemte určitě nějaký ty hadříky. Já si tam vždycky beru dvě sady šerifa, jednoho šerifa už mám na sobě. A tadyhle tu novou úroveň 6 si tam taky beru, tadyhle ty Klondike Conquer boty a tadyhle ty kalhoty, tadyhle ten kabát a tu čepku, no, si tam beru. Tady to mám pořád na 4. úrovni, to mi ještě nepadlo vůbec. Na to vůbec nemám štěstí, tak na ty boty. Ale to nevadí. Tak a ještě tam budeme potřebovat, jo, ještě si tam vemte nějaký jídlo. Že to je taky důležitý na tom, na té Aljašce, to jídlo. Jo, počkej, tadyhle vlastně blbnu. Já si tam vemu teda takhle dvakrát pikantní polévku. Potom si tam vemu dvakrát, ne, radši tohle to gumbo asi. Že tady mám šanci na kritický zásah. A ještě nějakou tu, nějaký to pitivo, asi tohle sto, no, to je nic jiného nemám. No, to nevadí, já si vezmu tohle sto teda, asi taky dvakrát, no. No a nějaký to zvířátko, nějakýho toho mazlíčka si vemte a vlastně můžeme frčet. Jinak já tam jezdím vždycky s koněm. Teda s koněm, no, s koněm tam jezdím vždycky, ale s vozem tam jezdím. Já si tam beru vůz, protože já mám tadyhle vlastně koníka, co jsem si koupil za zlatý nugety, stál mě asi 300, myslím, ten kůň. To bylo někdy asi před půl rokem, co jsem si ho kupoval, tadyhle tu lukavu, pátou úroveň. Já si vezmu a ona nemá energii. Tak já vezmu ještě nějaký cukr a asi můžeme vyrazit, no, teda. Mám tady vůbec nějaký, jo, mám. Tak takhle 19, to bude určitě stačit.
On ten cukr tam vlastně ještě je u bose, jakoby v truhle. Bejvá ho tam vždycky většinou tak 9, asi myslím, něco takovýho. Ale jak kdy, no, někdy jsem ho tam, jednou jsem ho tam našel třeba, že ho tam bylo 17. Ono jak kdy, no, jak budete mít štěstí. No a asi můžeme teda vyrazit. Čekej, nemám něco v tom vozu? Ne, dobrý, nemám. Tak, já z tadyhle hodím tadyhle ty hadry do toho. Takhle. Pak si tam dám asi všechny ty krumpáče. Jeden si teda nechám u sebe, no. Tohle a tohle sto. A asi můžeme vyrazit, přátelé. Já toho koníka ještě nakrmím takhle pěkně. A můžeme asi frčet. No. Všechno máme připravený, tak můžeme jet. A jestli jste tam ještě nebyli, tak si dávejte opravdu bacha, ono je to tam hodně vo hubu. Jo, takže tam bacha opravdu. A to si ukážeme teď. Za okamžik teda. Tak já se tady ještě zbavím toho cukru jednoho. Tak. Kolik tam má ten koník? 225. Na zpáteční cestu to ještě samozřejmě není, ale jak jsem říkal, je tam ten cukr, takže ono to bude vlastně akorát. Mi vynahradí jakoby půlku té cesty. Tak a já bych si mohl ještě tadyhle něco vyházet asi. Vzal jsem si... Mám asi všechno, myslím. Nějakou pistoli k sobě, jako bych si mohl vzít, no to je taky dobrý nápad. Tak, tohle sto, tohle to můžu dát sem. Tohle dám sem a hotovo asi. Hotovo 20. No to si ještě tadyhle trošku přeházím. Tak, vezmu si teda tadyhle od každého jedno. Tak, teď mám 5400 života, no. No a můžeme jít na to asi, přátelé. Tak nejdřív se tam musíme dostat jakoby k prvnímu bossovi. Nebo ne, počkej, vlastně nejdřív tam musíme zatarasit ty tunely. Jak tam vybíhají ty bandeti po těch třech kusech. Já si ho musím takhle normální pistoli zatím. Toho rose si nechám na bose. Tak tohle nepotřebujeme vůbec. Jo, takže nejdřív musíte jít tady tudy, abyste to jakoby prolezli celý. Hlavně tady na ty pejsky, no. Tady ten je docela odolnej, tady ten dospělej. No, ty kokos. Ten je fakt odolnej, pacholek. Tak a tadyhle si teď vlastně musíme otevřít tadyhle ty dveře. Si otevřeme tak, že půjdeme sem. Jo, tady vám to hodí takovou nabídku, to když tak odmačněte vždycky, protože to je úplně zbytečný si kupovat, to je o ničem. Tak pozor, médio. Jo, teď se vlastně musíme dostat tadyhle na druhou stranu, tamhle k té truhle, jakoby. To znamená tadyhle tudy a tady už si dávejte pozor, tady už je těch banditů docela hodně. Tady už se hodí i ta brokovnice, no. A teď mi plesknul. Chuligán jeden. Tak tadyhle to akorát sbírám ještě. Ty kůže, no. Tady ty provázky a ten pelt. Tak, tady s tím rváčem pryč. Já přemýšlím právě, přátelé, pořád, co jsem si nevzal, ale mám asi všechno, si myslím dneska. Já vždycky něco, přátelé, zapomenu. Buď to jsou ty dynamity, anebo medvěda a mám třeba občas jenom to, ty lékárničky pro médiu a médiu nechám doma. Jo, což je u mě normálka. Ale dneska máme asi všechno, takže pohoda. Jo, tady mám vlastně první ten úkol. Donést ty bedny s tím dynamitem vlastně tadyhle k těm tunelům. A odbouchnout, odpálit to potom, no. Je vlastně první, jakoby, obtížná část tady v té lokaci. S banditama. Tak můžu? Tak, no. Tak, já si vezmu tadyhle, nejdřív tadyhle tu úplně vzadu. A dám ji tadyhle doleva nahoru nejdřív, začneme asi tadyhle nahoře. Ale mě teď si dávejte bacha na ty bandity, no. Hej kámo, polož to.
Tak tady už se opravdu hodí ta brokovnice, no. Necháš mi ho méďu, kámo? Tak. Jo, položíte to takhle sem. Pak to akorát odpálíte tadyhle a hotovo. A musíte to splnit ještě. Ještě dvakrát. Ještě dvě bedny s tím dynamitem. Musíte odnést tam jakoby tamhle doprava nahoru. Tam jsou další dva tunely. Jo, oni se nakládají. Mrzáci. Tak, tadyhle je další ta bedna. No, já si vezmu asi tadyhle tu teď. Ježišmarja, pošení, polož to, kámo. Ne, tady odsaď to per. Tak, no dobrý. Tak to můj drápek docela nakoupil, ale nevadí. Jsem docela teď jako nezvlád situaci. Nechtěl mi položit bednu, brošťák jeden zase. Ale tamhle první ten ničitel. Takhle ten ocelový střelec. Jo, oni vybíhají dneska jak praštěný. Nebo se mi to zdá, jsem asi pomalej zase, když natáčím, no to je klasika u mě. Tak, tady to položíme, jdem to odpálit. Ještě bych měl asi zabít, no, já jsem si to myslel. Když ty bandity a teď to odpálíme. Tak, vezmeme poslední bednu, dáme ji k tomu poslednímu tunelu a tady to máme hotový. Tak, vem to a jdeme. No jasně, to jsem si mohl myslet, že jo. Hergot, odstřelovač praštěnej. Ten dává taky docela bomby. Rošťák jeden. Tak šup šup šup, to už bych mohl stíhat. Bez toho, aniž by se tady objevili zase ty mrzáci. No dobrý, je to tam. Tak a padáme, pojďme, jo. Já stejně budu muset sundat ještě jednou, protože oni vyběhnou ještě bez tak. No jasně, už běží. Rošťáci. Tak, dobrý. Tak, tady to máme teda hotový a můžeme jít vlastně na prvního bose teď. Tam vlastně ten první boss, tam musíme likvidovat ty generátory, že jo? Já už jsem to dva týdny nehrál, tohle z toho. Jsem si furt říkal, že to natočím, dokopal jsem se k tomu až dneska, no. To jsem celý já. Tak, pak tady máme pěknýho, tohle beru, tohle z toho nepotřebuju absolutně. Tak, tady to musíme použít, tohle z toho, abychom si tady otevřeli ty dveře. Tak, teď můžeme pádit k tomu prvnímu bosovi, jsou tady tři, jakoby. Ten první, u toho prvního musíme likvidovat ty generátory, u toho druhého tam už je... Ten se kamarádí s těma kodiakama, jsou tam tři jakoby u něj, no takže to tam taky docela v hubu. No a ta poslední je vlastně ta Juno močitelka, pochcená. To je vlastně nejtěžší, no. Tyjo, tady nic, jo. Opět. Co tady? Ježkovy zraky. Tak to jsem neviděl vůbec. Jo, počkej, buď mi těch lékárniček se zbavím. Ještě něčeho, asi ne. Počkej. Tak, no, dobrý. Tak, ale aby jsme se dostali k tomu druhému, nebo prvnímu bossovi teda, tady samozřejmě musíme ještě vyčistit drobátko. Tak, dobrý, co tenhle ten má? Železnej šrot, ten si nech, kámo. Jo, tady vlastně budete potřebovat první ty tři dynamity, abyste se dostali tamhle pro tu niklovou rudu, je tam ještě ta ruda z té tungusky, mě zase vypadlo, jak se jmenuje ta ruda. Tak hlavně si dávajte pozor zase tady na ty kašpary.
trošku dobrý. Tak tady už je trošičku víc. Střelovač praštěnej. Jo, ten můj medvěd už má taky dost, tak pozoruju. Já tam zapomněl dát ten dynamit, abych se ho zbavil, jakoby. Bych měl víc místa potom. Tak já ho sem rovnou lupnu a vybereme si to, až to jakoby splníme. Až zabijeme všechny tady v tom Digger's Denu, tak já si to potom asi potom vyberu ty odměny. Ty odměny z těch truhel teda a to tadyhle tu rudu potom vykutám. Až zabijeme tu Juno močitelku. Se jmenuje ta ruda. Čekaj, ale prdím na to. Tungstenová ruda, pane bože. Ten si vůbec nemohl vzpomenout, přátelé, zase. Sežer to! Drápe. No, nevadí. Čekaj, já ho vyléčím, teď ho budu zrovna potřebovat, toho. Médiu, bédiu. Já mu dám takhle asi 3. Tomu bude na tady toho bose stačit. Tak. Jo, tadyhle vlastně musíme ničit ty generátory, no. No to je fakt dobrý to zvíře, protože ušetříte spoustu těch kulek. Do pistole třeba. Spoustu nábojů. Takže to zvíře je tady docela užitečný, no. Tady u těch generátorů. Pojď sem třeba, médio. Jo, takhle už po mně jdete, jo, rošťáci. No, tady budu muset rozstřílet tady tou pistolí. Tak, teď pojď sem, kámo. Ježišmarja, onku, schytal ten dynamit. Tak, kde jsou další 3 rošťáci? Nic dneska, nebo co? Jo, už jdou. Jo, jenom 2, on je tadyhle ten ocelovej trouba. Tak, čus. Tak, ještě tohle z toho, pojďme, jo. Jen s tím dynamitem už mi lezeš na nervy, kámo. Potřeboval bych, objeví se tady ještě. Do pítle, to jsem to... No, nevadí. Sežer ho! Ty zmys, děkuji. A můj méďa dolítal. Nech si ten dynamit, prosím tě. Ten je odolnej, tenhle ten čárlý pindjour. Tak dolítal. Co ten má? Boty, ty si nech, kámo. Tak já toho médiu zatím uzdravovat nebudu, protože já ho budu potřebovat ještě na druhýho a na třetího bossa. Takže já ho nechám chvilinku takhle, doufám, že na mě nebude naštvaný, ale asi jo. Jo, takže tady bychom to teda měli hotový, já se sem ještě stejně budu potom vracet, až to... Cože, to už došlo to jídlo, jo. OK. Čekaj, takže já si zatím vezmu... Půjč mi teda... Nejdřív to gumbo asi. A pak tu pikantní omáčku si vezmu. Na třetího bose teda. Došlo nějak rychle to jídlo, což? Nebo to už natáčím tak dlouho? Nenatáčím tak dlouho. No, vrhneme se teď, přátelé, na druhýho bose. Který je... Proč je to zavřený tady? Ježišmarja, já jsem lopata. Je toto možné, přátelé? Já jsem to tam netone. Já jsem tam nepřehodil tu páku, tu elektriku, teda jsem tam nezapojil tadyhle. Já jsem moula. Tadyhle, a ještě to musím obejít. Pane bože. No, nevadí. Tak já si to teda obejdu, viď? Když jsem trouba, tak jsem trouba. Jo, tadyhle ještě musíte přehodit tu páčku a zapnout tu elektriku. Tadyhle. A tadyhle ještě truhla navíc, no. Jo, kam jsem šel a nad čím jsem přemýšlel hlavně. No, ale tohle tomu můžu dát takhle 3 třeba. Tohle to otevři.
Tohle to tady nechám asi, a když tu kůži, já nevím, no tu si vemu asi. Tak. Kde je ten Média? Jsem ho neuzdravil dostatečně, nebo co? Čekaj, já se musím podívat teď. Jo, je uzdravený. Trošičku. Tak, tady jsou další banditos, takže bacha na ně. Ale mě bacha tady na toho ostřelovače, protože to je chuligán. Já bych se tady mohl ještě vyprázdnit, tadyhle v rychlosti. Něco malinko jako vyházet. Do vozu. Naházím to sem takhle. Tohle a tohle. Všechno ostatní si asi nechám, no. Co mám tady? Jo, ty krumpáče vlastně, jo. No, pojďme sundat teda toho bose, to je ten šašek s těma třema medvědema, s těma kodiakama, kterýho já ještě nemám teda doma na ranči. No, nejdřív musím chytit. Tak pojďte, bandicos. Prošťákos. Jo, lovec hery, to je dobrý potížista, no, tohle sto. Tadyhle už mi posílá armády. Likviduj to! Tak. Jo, tohle ber. Prosím tě, nedělej, že něco házíš, stejně nic neházíš, ten moulo. Ty kokos. Tak to je dobrý masakr, tohle sto. Ty praskej, děkuji. Kde je rošťák? No, co je dobré, no. Ježišmarja, tak ten dynamit jsem si vůbec nevšimnul. Toho dynamitu jsem si vůbec nevšimnul teď. To je pacholek, počkej, ten dostane. Ten dostane. Stej ten dospělák. Brokovnicu. Jak odlit. Myslím, že ty tady neotravuj s tou svojí sniperkou. Děkuji. Tadyhle ten má boty, nic. Tohle z toho vyhodím. A no tak. Já se tadyhle, přátelé, teď zbavím toho dynamitu. Jak to zmizí, tadyhle to bylo ještě jednou, nebo to bylo až vejš, to bylo až vejš, jo. A měl bych mít teda ještě k dispozici asi 3 dynamity, si myslím. Tady machruješ, prosím tě, Harry, zmiz. No jasně, hoď si dynamitos. Uliční kos. Tam neotravuj, děkuji. To jako dneska docela dostávám, přátelé, to ne, že ne. Dneska mi to opět nejde. Zmiz. Je to ještě dospělej pes a můžeme jít tady na toho šéfa už konečně. Tak kámo, ty dostaneš teď tohle sto, jak je na tom. Ještě udám takhle 2, no. Tak teď budu potřebovat teda tu pušku zase na bose a... Jo, ty hadry se musím převlíknout teď, ok. Tak drápe, pojď, jdeme na to. Jo, teď to bude docela zajímavé. Drápe, jde si. Tak a do něj, drápe, sežer ho. Uva, teď se mi to zaseklo. Sežer ho, drápe, do něj. Hele, nechci tam ty svý medvědy, prosím tě, vůbec mi to sem nepouštěj. Doufám, že ten prstem bude fungovat dneska. Šmarava nestřílí vůbec, co je? Ty pastičky pojebané, já na ně zapomněl. Ne, jdi, prosím tě, rychlej. Léčivo. No. Jo, když tam otevří ještě klecičku, tady s posledním kodiakem. Doufám, že teď zafunguje ten prsten. Kde je ten medvěd? Jo, on už zafungoval ten prsten, no tak to je paráda. Nice, dobrý. No, aspoň tak. Ten kodiak dostal jednotku teď, já jsem si to ani nevšimnul. Děj se, tadyhle se válí ještě v kleci. Trouba.
Ale to si můžu vzít asi taky. Tam na to asi budu mít možná ještě místo. Ještě tady z toho třetího, tak. Tak tady se přehodíme tu páčku. Zapneme elektriku. Co je tady? No. Že se ptám. Zase nic, klasika. Tak, teď bychom to měli hotový teda. To byl druhý boss, no a teď se musíme dostat k tomu třetímu. Nebo k té třetí teda. K té Juno močitelce, pochcanej. Tak, já se tadyhle nejdřív jako připravím drobátko. Tadyhle to ještě vyházím, tady toho se zbavím takhle. Nám to potom nepřekáží v inventáři. Až tam budeme jakoby vybírat ty finální truhly, co tam jsou. Tam si mohu asi nechat u sebe, no to je jedno. Tohle to a tadyhle ten krumpáč, kde pak je? Jo, tadyhle. Ten hodím sem zatím. Tohle budu potřebovat, tohle a tohle. Tak, co ještě? Asi nic. Jo, ty hadry. Si dám sem. Tohle toho bosse, počkej, tu ten krumpáč si ještě v rychlosti přendám, přátelé. Takhle rychle, hop. Tak a jdeme na ní. Na tu chcanku. U ní jsem, přátelé, u ní jsem chcípnul asi třikrát. Od té doby, co to vyšlo. Tady ta aktualizace, tady s tou Aliaškou a tady s tím Diggersdenem. A ten Diggersden vyšel asi díl, mám takový dojem. Já už ani nevím. Tak, jo, pistoli mi dej. Teď budeme potřebovat hlavně. Pistoli a brokovnici teď budeme potřebovat a... to je asi zatím všechno. Jo, to jídlo jsem mu zapomněl dát. To pití, to si může ještě nechat chvilinku, tam je toho asi dost, myslím. Ukáž? Jo. Takže jenom vlastně pikantní vomáčka a tohle to si můžu nechat asi u sebe. No, asi jo. Tak, vypneme tadyhle ty žebráky, co jsou tadyhle nahoře. Ježišmarja, zase ten dospělej pes. Rošťák, jeden, ušatej. Jo, tohle to budu potřebovat za chvíli ještě. Aby jsme tady mohli chodit potom. By tady nechodil tak při tento. Kolik máš ty pistole ještě, kámo? Jo, malinko. Vyměníme za okamžik. Ale nech si to. Kámo, pojď sem blíž. Sežer ho. Tak, brokovnici připravit. Teď to musím, wow, vyřešit tadyhle. Tak, teď rychle tadyhle ten dynamit. A zase jako v té první, oblasti, nebo jak to mám říct. Tak, zase to odneseme teda sem. Tak, počkáme chvilinku, oni se tady objeví hned. Tohle stihnu přehodit tu páku, to už mám natrénovaný. My se tady měli objevit jen, no, 2 sekund. Tak, dobrý. Tak, ještě musíme vlastně, tady je vlastně ještě jedno místo, kde musíme odpálit ten dynamit. A to je tadyhle dolejc. Tam musíme jít vlastně jakoby tady tudy, no, aby jsme se tam dostali. Do pytla jsem si nepřehodil tu pistoli. Okay, kolik ještě má? No. No. Mě radši tu brokovnicu. Méďo, sežer ho. Jo, tohle z toho si beru teda. A tohle. Tak, pojď mi tu pistoli ještě na chvilinku. Budeme ještě chvilinku potřebovat. Tak, čus. A... čus. Tak, tady zase chvilinku počkáme. Pak dojdeme pro tu bednu s tím dynamitem a odneseme to sem tadyhle. Jak jsou ty kole, ty krnasu. Jo, hlavně si dávejte bacha, tady vylezou po 4. Nebo pičáci. Takže tadyhle opravdu ta brokovnice je potřeba, no. Tak, ale Méďo, ty mi tady nesmí překážet, kámo. No, dobrý, asi. No, stíháme, možná. Tak, polož to. O, dobrý. Ne, pistoli ne.
Tak, pojďme to odpálit, tadyhle to poslední hnízdo. Hnízdo banditů. Ještě vylezou? Asi ne. No, dobrý. Tak. No a teď toho šéfika, přátelé. Takže si připravte nejlepší zbraně, co máte. Klasika. Puška Ross a hrbatá brokovnice to jistí. Tak přihodíme oblečení. Vylečíme ještě medvěda. Tak ho můžu ještě doléčit. Potom teda. No a pojďme na to, přátelé. Teď to přijde. Dobrý den. A už to vylejzá ze svých děr opět. Tak, lékárničku. Kde je ten? Kde je ta? Močitelka. Nech si ty dynamity, prosím tě. Ta jede, močitelka pochcená. Co je medvěd dolítal? Ještě ne? Okay, už dolítal. Tak, rychle tohle sto. Ještě uzdravím toho medvěda na chvilinku. Kokos. Ale to je masakr tohle sto. Močitelko, můžete jít do kytek, prosím už. No to ne a nechci pnout prostě. Kolik ještě chceš? A jí máš. Tak, dobrý, je po ní. Díky bohu. Tak, tady ještě přihodíme tu finální páku, no a Digger den máme, přátelé, jakoby hotovej. Teď si tady zbývá akorát se sbírat všechny ty odměny a máme hotovo. Ty odměny jsou tadyhle. Kam jdu? No je kam jinam. Tadyhle nejdřív. Tadyhle. Je cesta zpět. A tady jsou vlastně ty hlavní odměny, no. Tady ty dvě truhly. A doufám, že tam bude taky třeba nějaký vzácný tubus dneska. Mohl by tam být. Tadyhle krumpáč. Pohoda, nice. No, ty lékárničky, počkej, já to tady musím trošku přetřídit. Tohle si můžu vzít, tohle, tohle. Glycerin 100%, bramboru, toto, toto a... Tohle to vychlastej, tu visku. Já ty lékárničky si vem. No a tadyhle jsou vlastně ty tubusy hlavní, pro který vy si jdete. A měly by tady být ještě nějaký, no... Ještě nějaký ty... Jak se tomu říká? Tyhle ty na tu kovárnu a na puškařský stůl, kde to vylepšení na ty dílny. Jsem zapomněl, jak se tomu říká, tady tomu. Jo, je tady asi 9 cukrů, no, klasika. A tadyhle je vlastně ten hlavní tubus. Ta hlavní odměna, jakoby podle mě. Tadyhle to jsou vlastně tři hlavní odměny, pro který si jdete do toho Digger's Denu. Tady ta neobvyklá boreální trubka a tady ty dvě vylepšení, 6. úrovně. No a ještě tady tohle z toho samozřejmě, tady ty konzervované potraviny a to je vlastně to v podstatě všechno. No. Já si to vemu asi všechno rovnou, tady to nepotřebuju. Tady ty kytky spapej asi rovnou. Tak, tohle to tady asi nechám, proto se vrátíme za okamžik. Za malý okamžik. Tohle si vem teda. Tohle si ještě vemu. Pro tohle to se vrátíme ještě. Pane Dráb. Děkuji. No, takže já se teď tadyhle přeházím všechny ty věci do toho, do vozu, vezmeme krumpáč a jdem to tady teda vytěžit všechno, ať to máme co nejvíc. Tak já se tady vyprázdním, klasika, tadyhle teda. Tadyhle si asi převlíknu ty hadry. Jo, to mi moc neubrala ta močitelka pochcaná dneska. Ale mě zůstalo nějakých kolik? 25% ani ne toho. Těch hadrů mi ubrala dneska, to je dobrý. By šlo, to jsem ani nečekal. Mě vždycky ubrala víc, teda já jsem jí dneska dostal docela rychle, no. Na rozdíl od těch dvou prvních, tam jsem docela failoval. A to nevadí.
aspoň, že tohle to tak nějak jako vyšlo. Tohle to si nechám, to budeme těžit teď. Takhle ten cukr bych mohl dát koníkovi rovnou, ať nám to tady nepřekáží. Tohle to se můžu hodit taky. Tohle taky a tohle asi taky. Tak já si teď vezmu tyhle všechny ty krumpáče, tohle ten tady můžu asi nechat. Ale uvidíme, kolik toho spotřebujeme. Jeden krumpáč tady nechám, ten 100% potřebovat asi nebudu. Tak, no výborně, akorát to vyšlo. Akorát teda na cestu zpět, přátelé. No a jdeme asi těžit. Počkej, nebo jsem chtěl tady ještě něco dělat. Ne, tady jsme plní. Jo, počkej, chtěl, já tam mám ty odměny ještě. Já tam mám ty odměny, přátelé. Mě to vůbec dneska nemyslí. To nejdůležitější bych tady bez tak nechal zase. Jak bože můj svatý. A můžete mi říct, kam jsem to vlez teď. Hele, nevadí, dáme to dohromady. Nejdřív tady, nebo se z toho cvoknu už dneska. Opravdu. Podívej se, kam jsem vlez. Já jsem chtěl... No, to je jedno. K tý Juno močitelce pro ty hlavní odměny a vlez jsem sem. No jo, no. Dáme si to nejdřív dohromady tady, teda. Jo, tadyhle je ta tungstenová ruda. Dvakrát je tady. Pak je ještě asi třikrát, myslím, tam vejš. Dvakrát nebo třikrát. Jo, o tom přemýšlím, jestli mi ty krumpáče budou stačit. Ale... Asi jo. Kolik mám toho železního krumpáče teď, co mi toho zbylo? Nic moc teda. Tak ty krumpáče, co mám u sebe, tak to možná bude tak akorát, přátelé. Možná jsem si měl vzít ještě o jeden krumpáč, o ten železný víc. Tady jsou tři, no, tak jsem asi měl, no. No, jeden krumpáč, fuč. Železnej. A možná, že to vyjde. Uvidíme. Tak, Méďo, pozor, běžím. Hrnk od pastičky, pitomí. Tak, tadyhle ještě jedna. Tam asi ještě jednou podívám, přátelé, do té truhly, jestli jsem tam nenechal něco užitečného, ale myslím, že asi ne. Asi ne. To tady nechám, tohle to nepotřebuju vůbec. Tamto vpravo, co tam bylo, to bylo na výrobu toho peltu, ty bílý kožešiny. Šestý úrovně, ty nový. A dojdeme si teda teď tadyhle pro ty hlavní odměny. Takže na to zase zapomenu. Jo, pak to půjdeme ještě dotěžit tam do té druhé, jakoby, k tomu prvnímu bosovi teda. A máme to vlastně hotový. Tady se mi to trošku seká, já se za to omlouvám, přátelé, ale... Drápe? Děkuji. Tak dojdeme si teda ještě vytěžit ten zbytek a můžeme vlastně vypadnout, máme to hotový. Já se tady ještě v rychlosti vyprázdním, ale já tam mám místa asi dost, no. Já nevím, já to zkusím ještě tady někam naházet. No, tadyhle si dám takhle, tyhle ty nejdůležitější věci. No, asi dobrý. No, to si strčím někam sem. Ten krumpáč, ho tady nechám, asi ten už nebudeme potřebovat. Jo, tadyhle tohle sto. Jo, máme 18 tungstenový rudy, takže bychom mohli mít dneska přes 20. Bych mohl mít teda dneska přes 20 tungstenový rudy. Což není špatný. Co jsem nechal tady v těch truhlách? To nepotřebuju, to tak jo, to taky nepotřebuju, ok. Tak, tadyhle byla ještě nějaká ta... Jo, to uhlí, že jo, jo. Myslím, že je ho tady asi 40 dohromady asi. Tadyhle napravo ještě jedno. No, niklová ruda je tady ještě. Koukám.
Teď na to koukám jako na ty zbraně. Já jsem tady toho moc nenechal dneska vůbec. Jakože ale jako vůbec nic teda. Kromě tady letý pistole. Vlastně nic. To je skoro jako nový. To jsou mi věci dneska. Tadyhle ještě tata. Tadyhle ještě to uhlí. Za 40. Jo, za 20 teda, dohromady jakoby 40 tady v té oblasti. Tady u toho prvního bossa. Tak, tady si dojdeme pro ten zbytek a asi můžeme vypadnout. Tam tý úplně první lokaci, tam jsem nic asi nenechával, že jo? Ale bys tam měl dojít asi radši podívat. Tohle si taky můžu vzít, já mám místa dost. No, tadyhle ještě dvakrát tungstenová ruda. A tam jakoby ještě do lights, tam by měly být ještě dvě nebo tři. Teď si nejsem jistý, jestli tam jsou dvě nebo tři. Tam by měly být ještě dvě stoprocentně. Tak. Jsem to s těma krumpáčema ještě nakonec přehnal, přátelé. Já jsem si myslel, že ty železný krumpáče vydrží mnohem míň. A oni docela drží, čověče. Překvapivě teda. No. Čtyři železný krumpáče a pohoda. By mě zajímalo, nad čem jsem přemýšlel. Já jsem je tady moc ty železní krumpáče nepoužíval. Já jsem tady používal vždycky buď ty ocelový, nebo tadyhle ty ocelový, anebo tadyhle ty slitinový, no. Takže čtyři... Kolik bylo? Čtyři nebo pět? Kolik jsem jich měl? Pět, že jo, asi. Těch železných krumpáčů. Nebo čtyři, Ježiši Kriste. Ještě tady něco? Ne, není. Přátelé, já se ještě v rychlosti mrknu teda tam úplně doleva dolů, jestli jsem tam něco nenechal, ale myslím si, že asi ne. Tadyhle ještě doleva dolů se v rychlosti podíváme. A pak bych to asi ukončil, tohoto videjko dneska. Jo, dneska jsme si teda ukázali, dneska jsme si prošli tadyhle ten Digger's Den. Tady ten nejtěžší tábor banditů, co je tady v té hře. No, tadyhle tohle z toho, to můžu vzít. A jinak příště, nevím no, co... Ježiši Kriste, slepá ulička. Jinak příště nevím no, co bych mohl jako natočit ještě tady k té hře. Ona tady toho docela dost, ale... Je to jakoby pořád okola, no. Ale tohle z toho beru ještě. Bych mohl dát zase nějaký ty mise, který jsme ještě nehráli. Já se když tak podívám na ty moje videa. Podívám se, který mise jsem nenatáčel. Když tak bychom si dali zase nějaký ty mise. A jo, ten event ještě točím, jako by. To jsem teda natáčel už včera, ten event, ale já jsem to ještě to nenahrál tady na YouTube. Že to nahraju buď dneska, nebo zítra a potom tady na ten Digger's Den. No přátelé, a to by byl teda tadyhle ten Digger's Den. Juno močitelka se připochcala, což je fajn. Už dochcala teda. A no, můžeme se vydat asi zpátky na ranč. Pohodička, nice. A mohli bychom si otevřít tadyhle tu trubku. Jednu. Tadyhle ten nákres. Já dojedu zpátky na ranč a otevřeme si to ještě a pak bych tohleto videjko asi ukončil. Já už to tady nebudu zase přebírat. Nebo teda to třídit tadyhle na ranči během toho, během videa, to je zbytečný. Takže já tam akorát pošlu zpátky. Otevřeme si tu trubku ještě teď v rychlosti. Jestli tam bude něco novýho, já nevím. Já bych potřeboval vlastně jenom ty boty, buď ty boty teda, nebo tu brokovnici, co mám u sebe, anebo tu... ten Jorgensen, tu pušku novou, šestý úrovně teda. Ale nic, otevřeme si ještě teď naposled ten tubus. Nebo bude vteřinka a pak bych tady to videjko asi ukončil dneska už, no.
Tak, bude tam teda něco novýho dneska? Nebo nebude? Frontier boty. Takže nic. Jo, počkej, já můžu dát změnit ještě za reklamu, jakoby dneska. To je prima. Ještě jsem neotvíral, ještě jsem nic neměnil dneska. Tak, co teď? Druhý pokus? Jo, to už mám, okej. Okay. Já myslel, že to ten druhý. No, nevadí. Ale mám úroveň náklesů 7, no. Klondik Conqueror Batoh. Baťůžek. Já bych potřeboval ten druhý, protože tam mám úroveň nákresu 3. Ten mi, na něj taky nemám štěstí, no. Ale přátelé, nic. Dneska jsme si prošli teda ten Dingers Den, ten tábor banditů na Aljašce a příště se můžeme dát třeba nějaký mise, nebo co budete chtít, něco jedno. Když tak mi hoďte dolů do komentářů, co byste chtěli, kam byste se chtěli podívat. Třeba do jeskyně duchu, ale to už jsem asi natáčel, myslím. Bo kanion zkoušek jsem nenatáčel, já nevím. To je jedno. Jo, když tak napište, co byste asi chtěli a pak se na to můžeme když tak podívat. Teď tady běží vlastně ten event, no. Já už jsem jedno videjko na to dělal. Včera a uploaduju to jakoby. To vyjde dřív než tohle, to myslím asi, ale uvidím. Jo, takhle vlastně ten event, já to ještě můžu v rychlosti ukázat, takhle máte vlastně ty odměny, tam musíte sbírat v tom eventu ty dýně. Za mise to tam dostáváte a... No, tady jsou třeba tadyhle ta poslední závěrečná nebo finální odměna. Je ten teror duchů, poškození 1966, to je docela dobrý. A tadyhle to, no. Plášť fantomová jezdce. Ale to bych chtělo očarování 5, no, tohle jste jako, nevím, no. Stejně tak ty boty. Já jsem koukal tadyhle na ten plášť a očarování 5 to má 40 000 odolnost, nebo 42 dokonce, nebo kolik tam bylo. Jo, což je docela jako rozdíl, no. A tadyhle to, jak je tam napsané zpomalení způsobené závějemi sněhu, tak je tam minus 10% na pátým očarování, jakoby. Takže tohle to je vlastně opět k ničemu, by se dalo říct, jo. Phantom strážce, no, to je naranč, jakoby, takový strašidílko. No, VIP 7 dní, no. A ještě tohle to je dobrý, no. Velký modul hrudník. Zub překlady. To je vlastně na vylepšení... Tam je vlastně modul na vylepšení toho... Počkej, čeho? Teď o tom přemýšlím. Buď zvěřince, ale to tady někde bylo ještě, že jo? No to je jedno. Hele, tadyhle to už mám, strašidelnou sochu. A tadyhle to vlastně taky. Tady ten koberec nemám. Vlkodlačí koberec. Jo, tohle to je vlastně do toho zvěřince, truhla s modulem pro mazlíčka. A tohle to je vlastně normálně jakoby do těch, do dílen. Jo, jasný, jasný. OK. No, tyhle ty dvě sekiry jsou taky dobrý. Jsou nejlepší ve hře. Odolnost 5000. Easy. No, přátelé, to by bylo asi z dnešního videa všechno. Takže já vám tadyhle ještě takhle pěkně zamávám. Takhle. Jo, takže se mějte, smějte, opatrujte se a... No, u dalšího videa zase. Ahoj. Čus.